Tiki Taka pokračuje. V téhle chvíli chci zase připomenout náš nový fanshop. Čím víc budete kupovat naše věci, merchandising pořadu Tiki Taka, tím budete více přispívat i na charitu, protože veškerý zisk z prodeje těchto triček, mikin, ale i třeba skleniček a dalších věcí, tak věnujeme na charitu organizovanou týmem osobností Rialto Praha. Vždycky tady máme jeden dárek, tentokrát pro nejčastějšího hosta Tiki Taka, Vláďu. Jo. A ty jsi byl taky v našich barvách. Aha, jo, hezký. No vidíš, to pěkný, hele. No, to není špatný, ne? To je pěkný. Co? Hezká, děkuju. Kdyby na tebe byla moc jako taková bílá, tak to můžeš dát Pavlíně. Kdybys... Ne, takovouhle nemám ještě bílou hezkou, pěkný. Dobrý. Takže fanshop, najdete ho samozřejmě na stránkách O2 TV Sport. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.